Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates u pravidelného videa o novinkách ze světa kryptoměn. A dnešní nejdůležitější zpráva je PayPal, který začíná nabízet zákazníkům placení pomocí Bitcoinu a dalších kryptoměn ve všech asi 30 milionech obchodů, které on podporuje. Pak tady máme taky plno dalších zpráv, které si projdeme, které za normálních okolností by byly asi zprávou měsíce, ale tím, co se teď všechno děje ohledně Bitcoinu, tak jsou to jenom normální zprávy za poslední dva dny. Tak to ale nezdržujme a pojďme nejdřív začít cenou. Na ceně můžeme krásně vidět zase ty fundamentální události, co se stalo, jak jsem mluvil o tom PayPalu, tak tady máme tyto dvě čtyřhodinové svíčky, které krásně ukazují, kdy PayPal ohlásil, nebo kdy vyšlo na že PayPal bude zavádět právě placení kryptoměnami, já se k tomu pak dostanu u novinek. A vidíte, že ta cena šla z krásných 57 na zase 59, potom na skoro 60 tisíc dolarů, a tady jsme se pohybovali 58-59 tisíc, a teďka tady máme tuto jako hodně zajímavou svíčku, vidíte, že jsme šli jako najednou nahoru nahoru, dostali jsme se fakt až na nějakých 59 800 a pak jsme najednou brutálně spadli v úhozovkách brutálně na 57,5 tisíce a potom až pod 57 tisíc dolarů. Teď jsme zase zpátky na 58,5 500 dolary a já jsem se na to koukal a docela jsem si to užíval, byla to docela sranda, říkal jsem si, překonáme těch 60 tisíc nebo ne, pak jsme spadli, tak jsem byl jako, že OK, nepřekonáme, ale věřím, že pro tradery to zase bylo docela stresové období, protože vy jste si říkali, jo, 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 jedem nahoru, super, 60 tisíc a najednou to spadlo pod 57 tisíc a Plan B tady na to má krásný obrázek. Kdy tohleto můžou dělat a často dělají právě ti velcí hráči, že tady máme graf, nějak jako graf prostě jede, svíčky, svíčky, tady máme nějaký ten level nějakou takovou úroveň, na které byste si řekli, jo, tak pod tu to nepůjde, to je třeba důležitá úroveň, tady to může být 58, nebo třeba těch 57 tisíc dolarů a ono to pod tu úroveň na chviličku spadne, spadne to pod ní, tak jako to spadlo tady pod těch 58, 57 tisíc a tady tihle ti malí tradeři, to jsou ty rybičky, tady tak se leknou. Jsme jako v háji, musíme rychle jako uzavřít, musíme prodat všechno, sice ve ztrátě, ale půjde to ještě níž, tak to radši rychle všechno prodáme. No a tady ti velcí hráči právě tak si nachytají tady ty rybičky, koupí tím pádem Bitcoin hezky za levno, nechají tady tyhle ty malé hráče si vlastně vylít z trhu, no a můžeme pokračovat vesele dál. Dost možná se něco podobného stalo tady, vidíte, krásné lákadlo, že jdeme na 60 tisíc dolarů pro takové ty rychlo tradery, co jako vidí roste tak rychle, udělám nějaký obchod a najednou to zase rychle spadlo a oni se lekli, rychle to zase prodali, aby náhodou o něco nepřišli. Takže to si myslím, že může být dost ukázkový případ právě tady tohoto obrázku ale jinak na grafu nic úplně extra zajímavého nevidím. Prostě se už asi po třetí snažíme překonat těch 60 tisíc dolarů a zatím nás to vždycky zamítlo. Je to opravdu očividně důležitá úroveň a budeme potřebovat, jak už jsem o tom mluvil několikrát, nějaký ten objem, nějaké to volume, abychom se přesto dostali. Když se podíváte, tak zase, my jsme tady vůbec žádné volume neměli. Na to, že jsme se dostávali k těm 60 tisícům, k té magické hranici tady, tak prostě co se týče objemu obchodu, tak tady vůbec nic nebylo. My prostě potřebujeme, když se podíváte, tak volume někde tady na těchto úrovních a tady ne, tady na těchto úrovních, prostě někde tady dole. Tohle tohoto nám prostě k ničemu zatím není, když se potřebujeme dostat přes tak důležitou úroveň, jako je 60 tisíc. Takže si počkáme, já prostě trpělivě čekám. Jsme podle mě na dobré cestě, 58 tisíc jsou super úrovně a myslím si, že tady prostě nějakým způsobem akumulujeme, čekáme, jdeme tak trošku do boku, jak to tady vidíte, že vlastně už nějaký ten týden se pohybujeme v podstatě jenom do boku, akumulujeme a myslím si, že za chvilku by mohl přijít nějaký ten náraz na těch 60 tisíc, konečně překonání a můžeme jít výš. To je teda z mého grafu, kde vám k tomu jako vždy nic neřeknu, protože nejsem trader, já si užívám, že se koukám, jak se pohybuje cena, ale postupně nakupuju a tím, že mám exit strategii, tak vlastně ani nemusím nic řešit. Pokud jste ještě neviděli video na exit strategii, kdy chci prodat mé bitcoiny, tak se určitě podívejte, ale to je teda z grafu všechno a můžeme se podívat na novinky. A ta nejzajímavější je, jak už jsem říkal, PayPal, který i včera docela pohnul s tou cenou. Reuters tady s touhletou zprávou přišlo jako první a vidíte, že PayPal teda začíná nějakou novou službu, kdy uživatelé v Americe budou schopni napřímo platit kryptoměnami, které mají na svém PayPal účtu. Když si to tady pročteme, tak vidíte, že PayPal teďka podporuje Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash, ten nevím proč tam je, a Litecoin. A těmito kryptoměnami půjde teď už napřímo platit. Doteď to bylo tak, že vy jste si na PayPalu mohli ty kryptoměny koupit a potom zase prodat, ale nemohli jste s nimi napřímo platit. Teď už opravdu budete mít na výběr buď vaši platební kartu, zůstatek na PayPalu dolarový, eurový, a nebo právě i kryptoměny, co tam máte. A tím pádem oni tady píšou, že v podstatě budete moct s kryptoměnami teďka nově platit ve 29 milionech různých obchodů, které PayPal podporuje. V praxi to potom funguje tak, že samozřejmě ty různé e-shopy a obchody, co PayPal podporuje, tak oni nemusí všechny přijímat ty kryptoměny, ono to bude tak, že PayPal to za vás přivede do těch eur, dolarů, čím v podstatě vy budete platit a to pošle tomu obchodu. Akorát z té vaší strany toho zákazníka to bude vypadat, že jste zaplatili tím Bitcoinem nebo Ethereum. Na druhou stranu PayPal pořád nepodporuje posílání si těch kryptoměn na vlastní peněženku ani přijímání těch kryptoměn z vlastní peněženky, takže PayPal nebudu doporučovat ani až tato služba bude dostupná u nás v Česku, ale je to takový zajímavý zase marketingový trik. Ono tady v podstatě píšou o tom, jak nově se dá zaplatit tím pádem bitcoinem a jak je to zase další velký krok. Za mě to v zase v praxi zase tak velký krok není, protože vy už teď jste si tam mohli ten bitcoin koupit a potom ho teda zase prodat a ty peníze, které jste z toho měli utratit, teď teda nemusíte to prodávat, ale utratíte to napřímo, je to ušetření jednoho kroku. Ale že by to bylo nějak extra revoluční, to mi jako za stolik nepřijde. Pro mě bylo zajímavější, když PayPal začal nabízet ten nákup a prodej kryptoměn a mnohem zajímavější pro mě ještě bude, až začne nabízet, pokud někdy začne nabízet právě výběr těch kryptoměn na vlastní peněženku. Když se ale tady podíváme, jak to bude vypadat v praxi, jak to pak vypadá, když budete chtít zaplatit právě PayPalem a těmi kryptoměnami, tak vidíte, že vydáte zaplatit klasicky PayPalem, jak se třeba zvyklí. A tady máte ty různé kreditní debetní karty a teď tam budete mít i právě možnost Ethera, Bitcoinu a těch dalších kryptoměn, pokud je máte právě v té PayPal aplikaci. A pak dáte jenom zaplatit a vám se automaticky odečte ta částka právě z vašeho krypto zůstatku. Jako jo, vypadá to hezky, ale za mě to není nijak revoluční, navíc když to znamená, že si ten Bitcoin musím koupit přímo v té PayPal peněžence a nic jiného s ním vlastně potom nemůžu udělat. Takže tahle ta zpráva zahýbala cenou, je všude teďka po zase kryptoměnových novinkách a různých serverech, ale mě to za stolik nenadchlo. Pro mě jsou zajímavější zprávy ty, co přijdou teď. Poměrně zajímavá a bohužel negativní zpráva je, že Revolut začal nejspíše blokovat posílání plateb na Binance. Revolut je ta aplikace, kde vy si můžete směnit české koruny na eura, dolary a další měny za úplně těch nejlepších podmínek, za nejlepší kurz a potom si to z toho Revolutu můžete poslat na burzu. To třeba dělám já, to doporučuju i já, mám to v tom videu, jak nakoupit Bitcoin. A vypadá to, že Revolut teda začal blokovat Binance, což je jedna z největších burz právě kryptoměnových na světě, což teda znamená, že vy když se pokusíte poslat teďka eura na Binance, tak vám to dost možná Revolut odmítne. Některým uživatelům to pořád funguje, kterým to ale nefunguje a dostali tady i zprávy od podpory Revolutu, že oni změnili svou interní politiku a tím pádem opravdu schválně nepouští právě platby na tu Binance, což je určitě velká škoda, je to nepříjemnost, budou muset lidi, co chcou obchodovat na Binance, hledat nějaký jiný způsob, jak to udělat. Ale na druhou stranu, když se na to podívám trošku z jiného úhlu a budu takový hodně velký konspirátor s růžovými brýlemi, tak Binance je opravdu jedna z největších burs, a Revolut už sám teďka podporuje taky kryptoměny, takže hodně teoreticky ho třeba můžou blokovat ten Binance, protože sami chcou začít třeba z výběry kryptoměn na vlastní peněženky a chcou podpořit ten svůj biznis kryptoměnový. A nejspíš to tak nebude, ale tak jako napadlo mě to vzadu v hlavě, že když bych se na to chtěl dívat hodně pozitivním náhledem, tak by to mohlo fungovat i tak. Každopádně z praxe, co teďka dělat, tak určitě pořád nedoporučuju kupovat Bitcoin a další kryptoměny na Revolutu, je to to stejné, co na Paypalu, nemůžete si to poslat na vlastní peněženku. Každopádně, co můžete udělat, tak když používáte Binance, můžete zkusit prostě nějakou jinou aplikaci, jejich více na ty lepší směné kurzy. A nebo pokud nepotřebujete tradovat různé altcoiny, ale kupujete Bitcoin Ethereum, tak prostě můžete používat směnárnu Change Invest, kterou i já sám doporučuju, já sám používám. V pohodě úplně s Revolutem funguje a máte na to když tak video zase v popisku tady tohoto videa, kde se můžete podívat, jak to dělám já. Teď tady máme teda zajímavou zprávu zase z Ameriky od americké banky a Goldman Sachs, zase jedna z těch největších amerických bank, která je známá, o to jméno už jste zase nejspíš slyšeli, tak bude začínat nabízet bitcoin svým bohatým klientům. Něco podobného už jsme slyšeli před zhruba týdnem, dvěmi od další americké banky, já se k tomu dostanu. Každopádně Goldman Sachs to teďka oznámila. Sranda samozřejmě je, že před nějakým měsícem, dvěma měsíci zase Goldman Sachs upozorňoval na bitcoin, na jeho cenu, že je to přepálené a že to může jít dolů a tak, ale tak to nechme být, to tak je vždycky. A když se teda podíváme na ten článek, co v realitě se bude dít, tak Goldman Sachs opravdu bude nabízet bitcoinové různé služby nebo esety, nějaká aktiva spojená s bitcoinem svým bohatým klientům. Bude to nabízet už v Q2, to znamená druhém kvartálu tohoto roku, to znamená teď někdy to bude do, řekněme, půlky léta by to měly mít hotové. A když se podíváme, co tady o tom píšou, tak píší, že budou nabízet takové celé spektrum těch různých služeb spojených s Bitcoinem, ať už to bude ten opravdu fyzický nebo spíš virtuální Bitcoin, a nebo různé ty deriváty, nějaká třeba do budoucna ta ETF a podobně. Je super, že budou nabízet přímo i ten reálný Bitcoin, to je samozřejmě to nejlepší. Potom tady zmiňují, že právě po Morgan Stanley už je to druhá taková opravdu velká americká banka, která toto ohlásila v nedávné době, že bude bohatým klientům nabízet něco podobného. A potom tady vidíte, že oni to vlastně obhajují ten krok takovým způsobem, že mají různé zákazníky, kteří se poslední dobou chtějí víc a víc chránit před nějakou inflací právě pomocí Bitcoinu a že je tady taky velký počet jejich zákazníků, kteří si připadají, že tady je nějaká nová éra, něco podobného jako byl internet, takže jsou kryptoměny a že chcou tady do těchto kryptoměn se taky dostat, chcou vlastně být součástí, chcou do toho investovat. A zase tady Goldman nabízí tady tyhle ty investice nebo je bude nabízet, hlavně pro bohatší rodiny a individuální klienty, kteří mají minimálně 25 milionů dolarů na investování. A 25 milionů dolarů na investování je samozřejmě mi přijde hrozně moc a nedokážu si představit, že bych chtěl investovat do bitcoinu a nechal si to investovat přes nějakou takovou to klasickou... V podstatě starou americkou banku, kde to pak nemám vůbec pod vlastní zprávou. Samozřejmě vy, pokud jste četli vynález jménem Bitcoin, což je kniha na mém novém e-shopu, pokud jste nečetli, rozhodně doporučuju, tak budete vědět, když to budete číst, že Bitcoin si rozhodně máte nechávat pod nějakou vlastní zprávou na nějaké vlastní peněžence. Takže pro nás je to vlastně úplně jedno, že Goldman Sachs něco takového nabízí. Na druhou stranu je to zase něco, co ukáže, že Bitcoin už opravdu zajímá i ty mainstreamové bankovní instituce, že už opravdu je to něco, čemu se nedá jen tak vyhnout a že to není, jsou nějaké internetové peníze, které jako nikoho nezajímají. Takže to je fajn a zase to přidá nějakou popularitu Bitcoinu, zase je kolem toho halo i v tom normálním světě mimo Bitcoin. A taková poslední zpráva, trošku smutná, na co chci zase upozornit, tak máme tady na The Washington Post nadpis, že někdo, nějaký chlápek, věřil Appleu, respektive jeho App Storeu, že je bezpečný, stáhnul si podvodnou aplikaci do jeho iPhoneu a přišel o své životní úspory v Bitcoinu. Tady na to chci opravdu apelovat, dejte si na to pozor a myslete na to. Trezor, hardwareové peněženky Trezor jsou opravdu pouze na připojení k počítači nebo k telefonu přes OTC kabel, ale nemají žádnou mobilní aplikaci. Ani na Android, ani na iPhone. Žádná mobilní aplikace není. A když už byste nějakou aplikaci používali, nebo byste něco našli, Nikdy Trezor nebude chtít, ať už v aplikaci anebo na webu, abyste po připojení zadali ten váš sít, těch vašich 12 nebo 24 slov protože se ten trezor pokazil nebo potřebuje aktualizovat nebo něco takového. Nikdy se to nestane. Dávejte se na to prosím pozor. Je to hrozně důležité a mohli byste kvůli tomu jednoduše přijít o veškeré kryptoměny, co tam máte. Plus samozřejmě ideálně používat pass když tak se koukněte, na má videa o pass a právě o trezorech peněženkách. Každopádně, když se podíváme teďka my tady na tuto zprávu, tak uvidíte, že opravdu nějaký člověk si stáhnul z App Store na svůj telefon nějakou v úvozovkách Trezor aplikaci, která se jmenovala Trezor, byla dobře hodnocená, skoro pět hvězdiček, tak si ji teda stáhnul a vložil tam nějaké ty své údaje. Co znamená své údaje? Tak nejspíš to znamená, že tam opravdu vložil tu zálohu těch 24 slov, což prostě z principu nikdy nesmíte dělat. No a v podstatě v sekundě tady píšou, přišel o všechny své životní úspory přes 17 bitcoinů, přes půl milionu dolarů. Bylo to pryč jenom kvůli toho, že si stáhnul tuhletu aplikaci, která teda byla podvod a jenom se tvářila, že je to opravdu legitimní aplikace. No a on je teda teďka ten uživatel naštvaný na Apple, že Apple přece je důvěryhodná firma a říká, jak App Store je důvěryhodné místo, kde si můžete stáhnout ověřené aplikace a co s tím teda Apple udělá, no Apple s tím samozřejmě jako nemůže nic nedělat. je samozřejmě špatně, že tady tohleto je normálně na App Store, tady tyto podvodné aplikace ale jako to, že vy napíšete sít, na co vás trezor několikrát upozorňuje při tom nastavení a všichni lidé v kryptoměnách vás na to upozorní, že to napíšete do aplikace, je prostě bohužel blbost toho uživatele, který to udělal. A nedá se s tím jako nic moc dělat. Tady ten článek potom pokračuje, že různé tady tyhle ty podvodné aplikace jsou i na Google Play, ještě mnohem víc jich je právě na Android, že se to ukazuje i normálně na webu, o tom už jsem taky mluvil, že když zadáte trezor jenom do webu a chcete přejít na ten normální web trezoru, tak vás to občas může hodit na ten podvodný web, kde vám to zase napíše, zadejte ten sít, zase byste o to přišli. Takže na tohle to opravdu pozor. Potom je tady i vyjádření z Česka, respektive tady nejdříve píšou, že prostě hardwareová peněženka Trezor se připojuje přes USB kabel k počítači, zadáte tam PIN, někdy právě i tu passphrase a dostanete se k těm svým kryptoměnám, co tam máte. A že když se to v peněženkou něco stane, tak tam pak musíte zadat těch 24 slov, právě tady tuhle tu zálohu. No a že to se často snaží napadat ti hekři, že se tomu často snaží dostat. A zmiňují tady, že Trezor je z České republiky, že je to vlastně nějaká značka vlastně na Satoshi Labs a že je to velmi známý výrobce právě hardwareových peněženek. Takže super reklama tady pro nás. A potom je tady vyjádření právě od našich vlastně zástupců nebo od zástupců Trezoru, že se to snaží řešit i s Googlem i s Applem, ale že je to bolestivá zkušenost, že v podstatě tí zástupci Apple a Google nereagují, nekontaktují je zpátky, ty aplikace tam zůstávají, takže to není prostě ideální situace. Což je samozřejmě škoda. Potom tady máme zase podobný příběh, kdy vlastně někdo si koupil kryptoměny, protože si myslel, že budou růst Ethereum a Bitcoin a chtěl opravdu to nejlepší zabezpečení, takže si koupil Trezor Model T, to je ta dražší peněženka, ta dobrá peněženka, dobré jsou obě dvě, ale T je dražší a vlastně modernější. Takže opravdu si koupil jakoby dobrou hardwareovou peněženku, aby se ochránil, no ale potom si stáhnul aplikaci do iPhoneu, která se jmenovala Trezor a ta se ho zeptala po otevření právě na tu phrase, na ten seed, na těch 24 slov, a on to tam zadal, protože si myslel, že mu potom bude ten trezor fungovat s telefonem, no a zjistil, že mu potom stejně nebude fungovat a když to po méně jak týdnu nebo po týdnech, která tady píšou, připojil k počítači ten trezor, tak zjistil, že tam nic nemá. Takže opravdu pozor, vidíte, že lidé si koupí jako nejlepší hardwareovou peněženku s tím, že to bude opravdu bezpečné, že to bude super a potom zadají tady tato slova prostě do počítače nebo telefonu. Fakt si na to dávejte pozor, ta slova nemusíte nikdy psát, normálně klávesnicí do toho počítače ještě za sebou. Vždycky to bude tak, že při nejhorším se vás ten trezor bude ptát na ta slova přímo to zařízení a vy to budete v podstatě psát, psát, tak jakoby skoro přes trezor. Mám na to když tak taky video. Prosím, dávejte si na to pozor, já vím, že to může být otravné, že to tady pořád opakuju, ale může vám to zachránit opravdu hodně peněz. To už je teda ale z dnešního videa všechno. Když se podíváme na cenu Bitcoinu, tak kromě těch mých čtmáranic tady možná uvidíme, že jsme na ceně 58 600 dolarů, takže za mě super cena. Z videa, jak jsem říkal, je to všechno. Pokud se vám líbilo, tak mu jako vždycky dejte like a odebírejte tento kanál. No a můžete se kouknout na můj nový e-shop, kde mám teďka knížky o Bitcoinu a bude tam přibývat i plno dalších produktů. Díky moc, že jste se dívali a mějte se fajn.